No jo, to jsem si. No pergola to je jako, na jedné straně je to vysoký jako ta chata, na druhé straně je to trošku nižší, jako se svažuje ta střecha, viď? Jsou v tom trámečky a nahoře, přesto jsou taky sprchínka a nahoře na tom je střecha taková ty, no, tašky. Tašková, ne nepustitná, normální tašková. No, to ještě bude. A dole jsou taky jako v kamínku taky desky jako různý, taky jako kamení, no, víš, taky malý v obrázku, taky jako desky, víš, jak to měli. Ten je plynový, ten grill je na plyn, no je tam bomba dole, no, a plynový grill, no, to tady je. Tamhle pod stromem je taková ta houpačka, přijezená, no. Kočka prostě, i pitkoje tady nejsou zatím teď ještě. Kočka jsou dobrý, já, co? Pejsky? Mají? Ne, mají jednoho mladého, trošičku, a jedno labradorku černou. Labradorku černou. A jinak, no, asi Stefanka, jo, trošku menší. A jinak je tady takový bílý stůl, přímý hmotě na tom je obrus a kolem toho jsou takový jako z toho bambusu, jako sedačky, ale je to naopak opletený takovou tou, ne bambusem, ale to je bílku. Vidět je takový. Velký, a to kutučky takhle velký trvoj a trvoj, stránka, tak je takový jako výsledky a klasy. Jo, tam já jsem spál, tak jsme byli, to se uměl teď povědět a to, ale už mi dala jen na druhý kapičko, to mám po těch pergolou, druhý kapičko. No, jenom to je hezký nepůl, to se oblíknou, ty sluníčko pán. No tak my jsme tady blíž, víc o chvíličku. A jinak ze Sokolova je jsem 4 hodiny. No tak až 20 minut možná, no. Co? No, ze Sokolova. Když je to ale od nás domová, to je 39 minut. Tak 39 kilometrů. Ne 37, 39 nebo. No, tak to je takový 40 minut. Dohromady. Ani ne. Ty tady letí, musíš vlčí, to je letí průz. Hej, no, dobrý.